válka proti stromům. Povídka spisovatele Petra Matějčka. Zbylo nás málo. Pouhá hrstka. Pouhé ostrůvky lidí rozeseté po planetě Zemi. A také ty budou zničeny. Vše je už jen otázkou času. A kdo nás zničí? Kdo člověka vyhladí? Stromy. Kdo by to řekl před časem? Zdálo se, že je tak lehké je porazit. Člověk si s nimi dělal, co chtěl. Stromy mu sloužily jako materiál. V té době si nikdo nedokázal představit válku proti stromům, protože by jí člověk, jak se domníval, snadno vyhrál. Stalo se však něco neskutečného. Nikoliv lidstvo, ale stromy, celé lesy i společenství podrostů zahájili válku proti člověku. Pomalu, plíživě, o to více však lidstvo zaskočila. Ptáte se, proč se stromy rozhodly bojovat? Odpověď je jednoduchá. Člověk, ve své hamižnosti, chamtivosti a zpupnosti, stal se špatným opatrovatelem lesů. Mítil je a kácel, nové dřeviny nezakládal a tak brzy lesů, pralesů i křovinatých ploch ubývalo. Člověk totiž pozdě poznal a pochopil princip života stromů. Stromy nejsou osamocená individua rostoucí v lese. Opak je pravdou. Stromy tvoří rodiny a les je jejich sociálním společenstvím. Uspořádáním a hierarchií mají velmi blízko k lidem. Jejich společenství, pečlivě propojené kořeny, vyživuje slabé jedince a přerozděluje si mezi sebou živiny, zkušenosti, informace ba i emoce. Velmi jsou tomu nápomocny houby, které tvoří rozsáhlá, mnohakilometrová podhoubí, skrz která mohou stromy mezi sebou komunikovat stejně tak jako lidé po internetu. Stromy jsou, přes své kořeny a přes podhoubí hub, propojeny do jedinečného, obrovského společenství, které nazýváme les. Tvoří doslova obrovský živoucí organismus, který se může rozprostírat, například v podobě pralesů, na nepředstavitelně rozsáhlé ploše. Člověku mělo být již tehdy jasné, že je poražen. Válku se stromy nemohl vyhrát, ale ve své naivní, nadřazené zpupnosti se domníval, že to dokáže. Čas stromů je jiný než čas člověka. Strom je pomalý. Má spoustu času. Jeho léčivá reakce na poranění se počítá na desítky let. Životnost mnoha druhů stromů na stovky let. Také proto byla nevyhlášená válka stromů proti lidstvu zaznamenána člověkem tak pozdě. Vše začalo nevinně. Lesy, po celém světě, se začaly spojovat a předávat si zprávu o nutnosti akce na obranu likvidace svého druhu. Stromy, protože bojují proti parazitům vůněmi či tak, že napustí svou kůru jedy, dali se do akce. Pomalu, jak je jim vlastní, ale vytrvale a hlavně masivně, celosvětově. Stromy přiškrtily tvorbu kyslíku a počaly vyluzovat jedovatý éter, plynný jed, jenž člověku způsoboval okamžitou záhubu. V průběhu jednoho sta let, což pro stromy je zhruba jedna generace,
poklesl poměr kyslíku v atmosféře na nedýchatelné minimum a jedovatý éter prostoupil naši planetu. Člověku začalo být úzko. Musel se ukrýt pod zem, do bunkrů, s vlastní výrobou kyslíku. Zemská atmosféra se pro něj stala nedýchatelnou a prostředí nehostinné. Člověk začal pálit a kácet stromy, ale brzy pochopil, že jejich síla netkví v kmeni nebo větvích, nýbrž v kořenech. Člověk začal hrubou technikou vykopávat kořeny, tyto mozky, tyto centrální nervové systémy stromů, ale brzy pochopil, že kořenové systémy prorostly půl zeměkoule a tuto půlku mohl člověk jen těžko přiorat. Navíc, stromy vyvinuly vlastní obranné techniky a dokázaly doslova napustit své kořeny elektrickými výboji, dokázaly tvořit silná, podzemní, obranná energetická pole a zlehka odolávat marnému snažení člověka. Lidstvo brzy zjistilo, že ničením stromů si samo podřezává pod sebou větev, neb životodárného kyslíku rapidně ubývalo a atmosféra se stávala nedýchatelnou. Válka stromů byla komplexní. Díky nedýchatelné atmosféře uhynula také zvířata, která pro stromy neměla žádný význam. Lesní zvěř okusovala mladé jedince a spořádala také značná procenta plodů, čímž ničila jejich potomstvo. Pomalá válka proti člověku, ve druhém sledu, tento problém lehce vyřešila. Ve druhém století války začala druhá fáze. Mocné kořeny začaly pomalu, avšak o to ničivěji, prorůstat bunkry lidí ukrytých pod zemí. Ač se člověk snažil jak chtěl, nedokázal tyto superkořeny, které si stromy vyvinuli jako mocnou zbraň, ničím zastavit. Člověk je pálil, lil na ně kyselinu, vrtal do nich, střílel laserem i klasickými zbraněmi, ale nic nepomáhalo. Kořeny byly nezničitelné a pomalu a jistě počaly rozlamovat poslední útočiště člověka, hlubinné, podzemní bunkry. Nyní se nacházíme ve fázi, kdy již jen pár tisícovek lidí v hrstce bunkrů, rozesetých po celé planetě, čeká na svoji pomalou, ale jistou zkázu. My, poslední lidé, pořizujeme tento záznam pro mimozemské návštěvníky i budoucí generace, které snad na naši planetu přiletí z jiných planet a pokusí se Zemi osídlit a kolonizovat. Vyzýváme vás a prosíme vás. Respektujte stromy. Pečujte o ně, milujte je a žijte s nimi v harmonii a lásce. Stromy jsou vaši přátelé, vaši spojenci, vaši dárci životní energie, neb vám přináší kyslík a veškeré lesy tvoří obrovské plíce této planety. Prosíme, nebuďte skupní a milujte stromy. Nejsou útočné. Pouze brání svoji existenci. Stromy milují harmonii a nabízí jí svému okolí. Vděčně jí přijměte a odměňte se za ní. Nebo dopadnete jako lidstvo. Stromy vás zničí bez milosti. A budou si dál spokojeně žít, propojeni masivním a obrovským, doslova celosvětovým spletitým podzemním systémem kořenů, jako majestátní vládcové planety Země.
Yeah.